Puste mě! Okamžitě mě z toho dostaňte vy, ty rýtové! Na hraní počítačových her přece není nic nenormálního, že ne, pane doktore? Soldier of Fortune. Právě tato hra vzbudila v poslední době velkou pozornost. Co na to psychiatr a drogový expert Jiří Presl? Tady spíš jde o to, co je tam účelem, bych řekl. Jestli tam tento střílení je vlastně jako sekundární doprovod nějakého děje, anebo jestli tam jde čistě jenom primárně o to brutální vyvražďování. Že? Potom je to o něčem jiném. Opravdu to může nějak negativně ovlivnit? Ne, já si myslím, že v drtivé většině případů ne. Můj názor je, že ne. Že v drtivé většině případů ne. Pokud to ovlivní, pak si myslím, že jde o dispozice a o patologii, jo. Pokud to ovlivní ve smyslu, já nevím, jako co myslíte slovem ovlivnit, ale... Asi jako, že by člověk pak vzal tu zbraň a šel do ulice někoho vraždit. To je nesmysl, jo. Nebo teda nemusí to být nesmysl, ale byla by to naprostá abnormalita. Takhle, že bych řekl. To je, byť přece veškerá zábava, i třeba masová zábava, má mnoho společného s ventilací agrese, že jo. Když, co pak je lepší, když je stadion plný fotbalových fandů, který tam uplatňují agresi vůči ostatním, jo. Závislost na hrách, hlavně teda tohleto téma převozují odpůrci počítačových her. Hmm. A taky se to srovnává se závislostí na drogách a bere se počítač a hry jako droga. Co si to myslíte? Víte, já si o to myslím to, že kdo takhle, já to velice mám nerad, tyhle ty srovnání a... Kdo takhle mluví, tak v podstatě prozrazuje, že vůbec neví, co to je, jak vypadá osoba závislá na drogách. Jo. Prostě tohle to srovnává. Vůbec mluvit o závislosti, to je prostě naprosto laický pojetí problému, zjednodušení. Jo, veliký. Protože abychom mohli mluvit o závislosti, tak je tam potřeba vlastně si uvědomit, že ta osoba je v situaci, kdy podřídí veškerý mechanismy svého života v oblastech sociálních, zdravotních, na základě dlouholetého průběhu tomu faktoru, který tu závislost vyvolává. Ten člověk prostě totálně podřídí celý svůj život se všemi jeho hodnotami, naprosto bez výjimky, včetně pudu sebezáchovy vlastně. Podřídí zroze. Jo? A ten vývoj trvá nějakou dobu, do toho člověk nespadne ze dne na den, že jo, pochopitelně. Termín, který tuto závislost vystihuje, u nás ještě není příliš známý, ale pravděpodobně se známým stane. Netolismus. Závislost na virtuálních drogách, na internetu, na počítačových hrách. Je stejně silná jako ostatní závislosti, častěji se však vyskytuje u mladých lidí. A stejně jako jiné závislosti je i netolismus velmi nebezpečný, jak vás přesvědčí Michála Nová. Mimo jiné také uvádí, že byl ovlivněn násilným charakterem hry, kterou bezprostředně před spácháním svého činu hrál. Nejsou alkoholici ani feťáci, přesto jsou ve stejném nebezpečí. Klady světa moderních technologií víc a víc kalí opomíjený démon, závislost na počítačových hrách a internetu. Proto nespí, zapomínají jíst, pít, ztrácejí přátele, tedy ty reálné. A ti virtuální jsou často jediní, které mají. Svůj život přesouvají kamsi za monitor. Mají problémy v rodině, ve škole, online světu obětují zaměstnání i zdraví. I odborníci v Česku už bijí na poplach. Nebezpečí pro naše děti číhá i v bezpečném pokojíčku. Extrémní brutalita her je neúnosná. V těch samotných hrách tam dochází k naprosto nepopsatelně brutálním výjevům, mučení, prostě krev všude z toho jenom cáká. Závislost na hrách, ale i na četech a facebookích, takzvaný netolismus, se českými domácnostmi šíří nepozorovaně a o nebezpečí útočících zevnitř nemají často ponětí ani rodiče. Jen ať si hraje, jen ať si surfuje. Lepší, než aby někde za rohem kouřil trávu, říkají si. To, že je dítě závislé, že jeho náplní je sekání části těla nepřítele a že brutální hry mohou negativně ovlivnit jeho chování, si uvědomí často až po třídních schůzkách. Počítačová závislost je závislost jako každá jiná. A ta, jak známo, dokáže lidský život poslat do pekel. Zvlášť, když se životní prioritou stane dostat se do cíle hry brutálním střílecím masakrem. Psychologové jasně říkají, že podobná závislost u lidí jednoznačně stírá rozdíl mezi realitou a hrou. Ostrov Utøya, 69 mrtvých. Střelec Anders Breivik použil zbraně, které objevil v počítačové hře.
ochromení protivníka stačí pár kliknutí myší, k jeho krvavému zabití pár zmačknutých entrů. Hodně se jsou zkoumané takzvané MMORPG hry, kam patří World of Warcraft.